Ahoj, já jsem Nominátor a vítám vás u nového videa ze hry Minecraft. A no, já natáčím let's play z MCPE, takže jako jen tak si budeme tady těžit, postavit domeček a tak. A to bude příprava na novou verzi MCPE 0.12.0. Tím bude nová verze a my se připravíme, kde bude end, nether portal a my se připravíme. Bude se tam dát i enchantnout nějaký věci. To bude, tak se připravíme, budeme mít nějaký zatím věci, než vyjde. A vyjde ten nový Minecraft ke konci měsíce tohodle, takže července vyjde nový na tutoriál. Klidně udělám tutoriál na to. Udělám tutoriál, mi to nevadí, klidně udělám tutoriál na to, jak stáhnout. Vám to dám i do pepisku pak. Teďka ne, teďka to nevyšlo. Ještě ne. Ale pak udělám třeba takový speciál. Zítra budou ochutnávky. No prostě. Teďka to natáčím. Tak po natáčení pak budou ochutnávky Ep 2. Mě to v plánu natáčet minihry, akorát mi to nějak trošku nevyšlo. No nic, natočíme někdy jindy nějaký minihry. A napište mi prosím vás do komentářů, jakou hru by se mohl natočit. Budu opravdu rád, když mi řeknete. My si postavíme dům a budu dělat asi série, až vyjde ten novější MC. Udělám sérii na módy, tak tady někde budeme mít domeček. Tak my uděláme jinou věc, uděláme tyčky, uděláme si ještě, uděláme meč, krump, sekiru, lopatu. Teďka jdeme udělat jinou věc. Tak. A půjdeme kopat. Mám sem úmysl a potřebuji dva odběry na to. Měl jsem v úmyslu natáčet na 10 odběrů Bedwar server. Jestli chcete, napište dolů do komentářů, jestli byste chtěli IPinu na Bedwars na MCPE. Já jim vám dám, když projevíte zájem. Když projevíte zájem, já vám je dám. Já si vykopám tyhle kameny z těch, budeme mít dům. Chci mít dům. A máme nad sebou uhlí. To je dobrý, vědět. Když budu potřebovat uhlí, mám ho tady. Smět torčky. Tak chci dělat nějaký tak půlhodinový, já nevím. Tak dokud mi to nepřestane bavit. Dokud mi to nepřestane bavit, tak o té budu ty doby. A to budu hrát. No já nevím. To mi řekněte, jestli mám dělat něco za kamerou. To já mám jednu mapu dost rozehranou. Železo. Mám tam krásný domeček. Já mu pak vyfotím. Boží. No to těch kamenů, to je dobrý, musíme si pak nahoru dělat nový krump. Shit.
Sekiru asi kopat, ne, co? Tak, chci dělat nějaký takový vyšší. A chtěl bych udělat ten speciál. Tak já vám řeknu, co by měl být speciál. Když se to napište v komentářů. Buď z hry Five Nights at Freddy jednička, a to bych udělal. I dvojku, i trojku. Musíte mi říct. A nebo mám natočit, já mám komplet, Bed Wars. Tady mám kamínky. Kamínku jsem natěžil 52, tak to je dobrý. Zase dneska uděláme domeček. Ne, ne, já potřebuju tohle. A jo, pak můžu udělat z toho tyhle. 52, tak to je dobrý. Tady myslím, že budu mít víc, jo. Jsem dostal 1 a teď dostanu 4. No a já chci tenhle, Tady bude takový, tady bude vchod. Pak totiž z pavouku dostaneme. Počkat, co mám za světlo? Já nemám tady vypnutou obtížnost na nejvyšší. Takže jsem měl úplně peaceful. A bude. A víc, co mi tady líbí, že tady bude možná i ta bonusová. To bude jak MC, jak na počítači. Akorát to bude v mobilu. Akorát to craftění bude stejný. Ne. Když doděláš tohle a běž, uděláš si krumpáč a běž jedinou věc, co si můžeš dělat jít. Těžit. Já se bojím noci. Se mag dostane nikdo. Si prezent budeme těžit tyto kamínky. A kopeme. Šup. A už plavou. Už plavou. Já nevím. Tak chci dělat jako aby se zase dodívali. Já nechci dělat jako dlouhý. Baví koho? Máš nějaký tupce. To jsem trochu asi pokadil. Pak bych jim měl cestu nahoru. No. Já ty kamínky budeme mít jako vytěžený. Škoda. Už ho mám vytěžený. Ne, máme. Ty zombíky mě
Wow, já si budu pak ve dne totiž zabít. Ve dne budu zabít pavouky. Já mám tisku, tak já si můžu dát pec klidně. A vypadá si to ještě železo, na meč aspoň. O. No to kopu hlínu. Nechápu, my si vykopem tady to uhlí. Už přestal, už je z vody. Když my pak budeme zabíjet s ostatními zvěr ty věci, co nám spadnou. A zase mi padají rotonu fleše. Jsou tady poizny, akorát i na sebe nemůžete házet a nemůžete ji najít. Tam budou, pak tam na vedlejším Minecraftu tam budou. Automaticky tam budou. Tam budeš si dokážeš dát poušny a tak. To se mi zase bude líbit. Tohle MC. Tohle MC se mi bude jako na tomhle líbit. Ne, hlínu nepotřebuji kopat. Tak my si vykopeme to železo, kolik to bude železa. Jenom jedno, to naštve. Už byl zase v vodě ten zombík, nebo co to je. Přijáte zvyk, že tady je jenom jedno železo. Už mám krupač. A tak jo, nejsou tady dobře, je tady železo. Neudělal bych si dům tady? Ne. Teďka budeme trávit většinu času. Dokud tam nedojde dřevo. Aha, já už mám něco kameny. Ale vyšlo mi to na bodky, můžeme zmínit bodky, ale ne. To železo si budu zatím schovávat. Vypíct. A teďka tady budu mít takový větší světlo. Ne, nejdem ven. Má co těžit. Max kameny. Měli. A pak hledat ty bílý. Z těch chci kopat, ne kopat, chci mít prostě dům. Z toho chci mít prostě dům. Pak si postupně budu vylepšovat, zvětšovat se. A tyhle mapě mít mody ani nechci. Chci mít pak terčpek. On musí totiž dělat z aplikace, že jo. A na další Minecraft si myslím, že to bude jak PC, to akorát tam nastavíš. No já nevím, já se těším, vyjde ke konci tohle měsíce. Já se těším, až vyjde. Že můj kámoš má prostě můj kámoš má stránku, kdy vyjde, jo. Kdy vyjde, on ví přesně, který den vyjde, já myslím, že ke konci tohle měsíce. A ví přesně stránku, kdy bude ke stažení. Nebo mě se Minecraft aktualizuje později sám, ale to až později, ne hned. A to radši hned, než až později. Jsem tohle verzi čekal, než se mi aktualizovala. Jako, od té doby, co byla, tak se mi asi po měsíci se mi aktualizovala, tak jako měsíc na novou ne, dostáhnu. A už máme vypěcený železo. My tady máme jenom pěcí železo, to tam necháme zatím a tak si jen toto to si pak vytěžíme. 8 jenom, to si děláte zadek. Aha no.
Ale nevím, co bylo tam. To teda? Máme 4 ze 4. 4 ze 4, to je jedno, no. Budeme mít dům místo tohohle. Ježiš. Jo! Jít na ně. Creeper, ne! Už hoří. Běž píč, šípe. Víte, a za zombíka tady padají rotten fleše. No to žrát asi nebudu, co? To je... Ale prasátka si tady můžeme si teda píct. Je tady ten zombíku. A tam je pavouk. Kravička na kůži na brnění. Jo, to se mi seklo teďka, to nevadí. A budeme mít takovej... Zabijeme si toho pavoučka a budeme mít takovej... I tam je, teďka ten pavouk tady vejl. Vypadni, běž pryč. Nikdo tě nemá rád. Tak jedno kůži, tak to si strčí mezi nohy. Tady je krav. Wow. Musíme mít 8 na chestplate. Ještě 4. Ne, prostě. 4 kůže teďka. Můžu mít mak na bodky. A že si tady jsou ještě 2 krávy. To by mi mohli dát 2 a 2. A jenom tady ta kravička by mi dala 2. Ne, ona mi dala ani jedno. Si děláte... Ne, malý zombík. On se pak po chvíli despavne. Ale ty malý zombíky... Ne, já udělám jedinou věc. Ty malý zombíky nechci. Fuj. Ty jdou tak těžko zabít. Ne, já si ty masa upeču. A budete mít Hunterbar, takže musíte jich taky zabíjet. Říkám, to bude zatím příprava. Tam jsou mladý kravičky. Jak si dospělí mladí jsou na nic. Mladý, co ti dají mladý? Vím, co ti dají. Nic. Ani kůži ti nemůžu dát. Si pamatuju, jak jsem hrál tu 0.10.5. Si pamatuju, když jsem ještě pařil, že jo. No nic, my to asi za chvilku ukončíme, mně se to moc nechce, my dostavíme baráček. A mně se nechce jako moc. Já mám takovýhle domy. Takovýhle líbí dvouokný, no taky to bude brát. Tak za chvíli asi budeme hrát za kamerou. Mám hrát za kamerou nebo ne? Jaké? Já mám taky takový pochod, který se to taky může vypnout, to nechci. Jsem pařil survival games, jasný.
Vyplo se to, no problém. Na tomhle MCZ tak je pravděpodobný, může to kdykoliv. Ne! Nám nejdu ani na ten dům kamenný. Štít mi... Tak to jsme potřebovali. Kráva! Teda krabička. Kde jsme mluvit prostě ve videích, jak chci. Tak ahoj, já se vám loučím. Ahoj, do dalšího videa.